Čau, zdravím vás ze slunné Kodaně a chtěl jsem vám natočit video o tom, co jsem si dnes uvědomil. Když jsem dřív jezdíval Eckharta Tolla, což vlastně tedy mluví o přítomném okamžiku, i když jsem ho teda jezdíval kompulzivně hrozně, tak on říkal jednu zajímavou věc. A to sice, že není nic jako váš život. Že váš život ve skutečnosti neexistuje. Že to je jenom nějaký příběh ve vaší hlavě o mým životě, o tom, jak je to teď těžký, o tom, jak jsem teď v modu oběti, o tom, jak je to teď hrozný, co se mi stalo teď nedávno, jak to teď řeším, co musím dělat, abych to vyřešil. Ale že jediný, co je, tak je život a ten je tady a teď. A to je všechno. To je tahle realita. To je tenhle moment. To je to, že teď točím tohle video. To jediný existuje. To jediný je realita. Ale to, co si říkáte v hlavě, můj život, to, co je můj život, tak je jenom nějaký příběh vyfabrikovaný, který existuje jenom mezi těma dvěma ušima, tedy vy si neustále dokola přehráváte gramofonovou desku. A jak je tohle důležitý u léčby poruch? No, takže pokud se přistihnete, že jste zase v tom příběhu, tak se zkuste vrátit do reality, protože bez toho příběhu se žije daleko líp. No, Pavle, ale já nemůžu žít bez toho příběhu, ty myšlenky se tam vždycky znovu vetřou a prostě to je hrozný, prostě co se mi stalo. A jsem zase v příběhu, vracím se do reality. Vím, že už jsem o podobném konceptu točil video, ale je to fakt důležitý, protože chcete žít v realitě, chcete žít tady a teď s tím, že když přijdou symptomy, myšlenky, tak jste schopní líp zvládat, než když žijete v nějakém neustálém příběhu té vaší poruchy a furt přemýšlíte nad tím, co bylo, co se stalo za trigger, zase teď, jak to vyřešíte, co zase. A furt vlastně celý den je jenom o tom, že trávíte čas v hlavě v řešení té poruchy. Místo, abyste se tu pozornost snažili dávat někam jinam, zaměstnat ten mozek nějak jinak. Tím, že uděláte nějaký normální věci, že budete žít normální život. A tohle prostě mi přijde úplně super a klíčový. Prostě vykašlat se na ten zase jsem v tom příběhu, vracím se do reality. Ne obsedaně kompulzivně, musím být v přítomném okamžiku perfektně. Ne, ale prostě vrátit se, tohle je realita. Tady a teď. Tady, kde teď sedím na tom gauči. Když se cítím blbě, cítím se blbě. Budu v té realitě, to je součást reality i s tímhle, ale bez toho příběhu ideálně. Snažit se v něm nebejt. I když to je těžký, když jste na začátku svojí cesty léčebný, nebo jste měli trigger nebo něco, tak je to mega těžký, ale i tak to zkoušejte. Zase jsem v příběhu. Díky. Nechci žít v příběhu mýho života, chci žít život. Doufám, že to dává smysl.